dalším z koncertů, tentokrát v Bratislavě, pokračovala zpěvačka Helena Vondráčková v sérii vystoupení, která připravuje v rámci oslav svých 70. narozenin. Jsem nadšená reakcí publika. Atmosféra byla senzační, lidi reagovali, spolupracovali, tančili, smáli se, plakali, viděla jsem tam, někdo si utíral slzy, takže byla radost i dojetí. Ve vyprodané hale mohli fanoušci vidět téměř 3 hodiny trvající velkolepou show. Helena Vondráčková si pozvala vzácné hosty. Na pódiu si s ní zaspívali Sisa Sklovská, Vašo Patejdl či vokální slovenská skupina Fragile. Koncert navštívil také herec Milan Lasica. Zlatým hřebem večera bylo vystoupení Karla Gotta, který plný neutuchajícího elánu zaspíval své písně a také si střihl duet s oslavenkyní samotnou. Šli za pane, já vzpomínám. Díky tomu, že Helenka mě pozvala na svůj slavnostní narozeninový koncert, tak doufám, že mě to oplatí za 2 roky a že vlastně umožnila znovu se setkat s publikem, ale ne s mým, ale s Heleniným publikem. Vysloužili si ovace ve stoje a Helena Vondráčková mohla být s celým průběhem opravdu skvěle dramaturgicky zvládnutého koncertu nadmíru spokojena. Šťastný odjíždím domů opět, že vlastně tady, kde jsem doma, dá se říct, druhý domov, a vždycky se tady odehrály pro mě krásné vzpomínky na koncerty. Jsem bázel celou noc. Já jsem si to hned říkala.